to tady krásný, hele, kobylky tady lítají. Tady jich je, ale teda. To normálně člověk udělá krok. Ty a vidí to hemžení před sebou, to jsou skokani teda. Jo, takže tady už docela krásná příroda, louky nesečený, nádhera. Jo, mimochodem, louky se sečí z nějakého důvodu, jo. A je to právě z důvodu, že ty nadzemní části takhle, jo, tvoří jakousi celulózu. A ta travina je známá tím, že má vlastně nadzemní část tvoří třeba jenom 30% a ta podzemní zbytek. Jelikož dneska těch bíložravců v krajině je úplně minimálně, jo, tak musí se sekat, protože travina je známá tím, že ona se dokáže sama vlastně zadusit tím, že vytvoří těch 30% nadzemní části, kterou tvoří vlastně celulóza, jo, a pak jak to polehá, tak vlastně se zadusí ta podzemní část, jo, takže je důležitý to sekat, ale lepší by samozřejmě bylo, kdyby to spásali ti bíložravci, kteří by to zároveň hnojili, jo, protože tam je úžasný, že tu travinu, když ji třeba ten bíložravec spase třeba i trošku do země, jo, do hlíny, tak jelikož ta podzemní část tvoří 70%, tak ona vždycky prostě vyrazí zase zpátky nahoru. U bylin je to přesně obráceně, jo. Tam je zase nadzemní část těch 70%, jo, a podzemní ani ne těch 30 mnohdy, jo, takže ta je taková náchylnější k tomu spásání, ta se jen tak jakoby neobnoví, neobrazí, jo, takže když bíložravec sežere bylinu, jo, tak mnohdy znovu nevyroste, pokud nemá dobrý základ a pokud je spasená až prostě na hlínu. Jo, ale v případě traviny, pokud by bíložravci nespásali a my ji třeba nesekali, tak ta travina se zahubí sama tím, že nadzemní část, která už je takhle prostě žlutá, že jo, tak vlastně ji tvoří ta celulóza, která zadusí tu část podzemní. Jo, takže i z toho důvodu se to dělá, ale pořád bych byl radši prostě pro to spásání, než pro jakoukoliv senoseč. Protože s tou senosečí samozřejmě přichází ten problém, že přicházíme o hmyz, že jo. A nejenom o motýly, ale o všechen hmyz, který prostě v té trávě žije. Jo, jenom tak prostě. Mimochodem, zajímavost cesty, když už mám ten úpal trošku dneska, tak konečně procházím trošku stínem a jenom jsem chtěl zmínit, že ta senoseč, jako ano, je třeba, ale průšvih je, že se tam nenechávají žádné rostlinné zbytky, které by tvořily další část humusu. Jo, a mezi tím, co kdyby to spásali ti bíložravci, tak samozřejmě, jelikož oni mají několik žaludků, které jsou uspůsobeni k tomu prostě tu trávu trávit, jo, tak to krásně zároveň pohnojí, no a vzniká nová půdní vrstva, což je samozřejmě velice důležité. Jo, všimejte si, že člověk jde a jak to prostě skáče všechno. Já nevím, jestli to tam bude úplně vidět, jo. Ale je to tady prostě živá louka. Podívejte se. Ježíš, obávám se, že teďka ji mám v botě, v pantofli. Mezi prstama je to velice příjemné. Člověk musí jít pomalu, takže já budu mít nejspíš zdržení kvůli kobylkám, protože tady je teda života. Nevím, jestli to je vidět, ale podívejte. Podívejte se, kolik jich je. Je tam něco vidět, já tam vidím prd teda na tom sluníčku, ale jich tady teda brutálně. A samozřejmě není smysl je všechny pošlapat, takže tady to projdu trošku v klidu. No a už se těším pod most. No ale pohled to je krásný tady. Podívejte se,